čem bys kázal? No, přečti prosím. Přečteme úryvek. Pak ti řeknu když to byl slovíčko. Pavel v Korintě, řekl mu pán v noci ve vidění, neboj se, jen mluv a nemlč, protože já jsem s tebou a nikdo ti už napříště nebude moci ubližovat. Mám totiž v tomto městě mnoho svých lidí. Usadil se tam proto na rok a 6 měsíců a učil u nich božímu slovu. Když byl Galio místodržitelem v Achaji, povstali židé jako jeden muž proti Pavlovi, přivedli ho před soudcovský stolec a žalovali, tenhle člověk přemlouvá lidi k bohopoctě, která se příčí zákonu. Když se však Pavel už chystal odpovědět, řekl Galio židům, kdyby to bylo nějaké bezpráví nebo bídný zločin, věnoval bych vám židé pozornost, jak se sluší a patří. Ale když jsou to hádky o slovo, o pojmenování nebo o nějaký váš zákon, to si vyřiďte sami. Já v těch věcech nechci nic rozsuzovat. A tak je od svého soudu odmítl. Tu všichni pohané popadli představeného synagogy Sostena a byli ho přímo před soudcovským stolcem. Ale Galio na to vůbec nedbal. Pavel tam pobyl ještě delší čas, pak se rozloučil s bratry a s Priscilou i Akvilou se vydal lodí do Sýrie. Ještě předtím si dal v Kenchrejích ostříhat vlasy, protože udělal slib. Tak co ty na to? No, zaujala mi tam formulace nebo slovíčko, řekněme, kdy Hospodin ujišťuje Pavla, že v tom městě v Korintě má své lidi. Mm-hmm. To zní tak úplně jako z nějakého mafiánského filmu, ne? Mám své lidi. Zní to jak z mafiánského filmu. Je pravda, že komunický příklad nepoužívá stejný výraz, ale říkal jsem si, no teď přece Hospodinu patří úplně všechno. Jak to, že určitá kategorie lidí je tady nazývána jakoby víc jeho. Že v čem spočívá to náležení Hospodinu. To byla taková ta otázka. No jak tomu rozumíš, jo? Tak asi naznačuje, že na jednu stranu prostě Bohu patří úplně všichni. Že? Ano, ano. Pána je země se vším, co nese, jeho je svět i vše, co v něm žije. Přesně tak. A jo, a jak to teda chápat? No, předpokládám, že to nějak souvisí s tím, že Bůh je princip všeho, že bez něj bychom, jak říká svatý Pavel, nebo on to říká pozitivně, v něm žijeme, pohybujeme se a jsme, že? A doufám, že to je svatý Pavel, teď se nejsem jistý. Takže od něho je tady bytí, pohyb, život. Ale v tomhle smyslu se to týká úplně všech. Úplně všech, v tomto případě. A teď prostě asi kategorie lidí, kteří jsou ještě víc jeho, tak musí mít nějaký další dar. Předpokládám, že to je dar tedy typu nějaká milost, čili řekněme to, co souvisí prostě s ospravedlněním, to, co souvisí milost posvěcující, dary Ducha Svatého. Takže se to třeba může konkrétně tady ti jeho lidé projevovat nějakou větší otevřeností Božímu slovu? Ano, to bych přesně, protože Boží slovo je taky jeho, že to taky má původ od něho a od člověka zároveň. Ano, přesně, jakoby podobné se přitahuje, že takže přichází Pavel, to je Boží muž, přichází k Božímu lidu, adresuje jim Boží slovo a tyhle ty podobnosti způsobují, že se jakoby víc upevňuje a roste něco, co je taky Boží, co je Kristovo mystické tělo, že se tady formuje Boží lid. No. Mě tam zase zaujala hodně ta postava toho Galia. Jo. A, ano, mě taky. Jestli taky je, že, protože i se mluví o tom, že mám tady mnoho svých lidí v kontextu, že nikdo už ti nebude moct ubližovat. A ten Galio se na soudu Pavla zastává proti židům. A zastává se ho dost, jako, že zaznívá tam velice, velice moudrý argument, kdy ten Galio rozlišuje to, co je
předmětem jeho soudcovské moci jako zástupce státu. Ano. Jo? Kdyby to byl nějaký zločin nebo nějaké bezpráví, tak to řeším. Ano. Ale že se jedná o náboženskou oblast, tak tam má kompetence nesahá, do toho já kafrat nebudu. Jo? A na jednu stranu vystupuje takhle rozumně, na druhou stranu asi se dá očekávat, že měl na ty Židy nějakým způsobem pivku, protože když tam potom začnou linčovat, nebo skoro linčovat toho Sosténa, tak jako nezasáhne a to by zrovna měl. Jo? A je to takový zajímavý jako mix, jo? Člověka, který sice možná třeba jedná z nějakých pohnutek, že prostě proti někomu něco má, že není nezaujatý, ale přesto tady dělá to velice moudré rozlišení mezi tím, kde je ta světská moc a kde je nějaká autonomie náboženství. No, mě to taky obdivuje, že na rozstřel Piláta, že se taky nechá vyprovokovat. Ale já bych to klidně i zařadil do toho schématu, jo, protože přece jenom rozum je jeden z velkých darů, který pochází od Boha, to se dokonce je součást toho, co se nazývá obraz Boží v nás. A tady evidentně, když se to používá, tak to dělá docela dobře službu tomu božímu lidu, že to aspoň... I když je to skrze pohanského místodržitele. I když je to skrze pohanského, no, ale obraz Boží v něm je taky, no. Jo.